Jak by řekl jeden můj kolega, taky speaker. Tomáš Slavík odstartoval. Stan těžko říct, kdo bude nejrychlejší, každopádně z první zatáčky. Po slušných žukacích Tomáš Slavík, následován Francouzem Kvartinem Derbierem. Slavík absolutně zase dominuje tady na diskocích. Kvetin přišla pává ve vzduchu, ale jestli tím něco nažene, těžko soudit. Každopádně Slavík jede jako raketa, projíždí tou svojí a tratí jako nůž, jako horkej nůž máslem. Nebaví se říct, Tomáš je ostří, který hladí. A teďka si tady jde pěkně, totální flow, totálním superovým nasazení zajet pro evidentně první místo na JBC Forecross Revelations 2018. Tomáš Slavík, absolutní, čistá, vyrovnaná jízda bez jakéhokoliv zaváhání. Tohle se říká, dámy a pánové, totální zkušenosti. Za ním Quentin Derbier, druhý místo. Třetí Petr Pala. A pojďme se podívat teda na tenhle finálový replay, protože tady Felix Beckemann trošku sideways, trošku šel do strany. Neskutečný zaříznutí první zatáčky od Tomáše Slavíka. Takhle zajet do půlky a říznou to tam. To znamená, pojďte sem k nám. Petr Pala, druhý double skoro do manuálu. Kluci chtěli, všichni chtěli hodně, ale těžko uviset Tomáši Slavíkovi, ale hele, co si postavíš, co si vypořádáš nebo uspořádáš, tak ukáž, jestli máš všechno ve vínku, jestli jsi natolik naskylený, jestli jsi natolik dobrý jezdec, že dokážeš po tomhle všem vypětí ještě zazávodit, a tohle nám právě Tomáš Slavík dokázal, stejně tak, jako už v předchozích ročnících. Teď nejenom, že se určitě raduje tady celý Jablonec, protože Tomáš tady má neskutečný renomé a šíleně moc fanoušků, ale určitě fandí i a slaví jeho domácí Brno, odkud pochází. První místo Tomáš Slavík, druhé místo Quentin Derbier, Francie, třetí místo Švédsko, Felix Beckemann a čtvrté místo Petr Pala.